jsou to smíšené pocity, které mě napadají nebo přepadají, když jedu kolem tohoto kostela nebo když do něj vstupuju. Na jednu stranu je to obrovská radost, vděčnost a samozřejmě já jsem takový větší kluk, takže je to i zájem o tu technickou stránku věci, kterou nepřestávám obdivovat. Na druhou stranu je mi vždycky strašně líto toho, že vlastně to je vytržená stavba z toho celého města. Město v biblickém slova smyslu, v augustinském slova smyslu, ve středověkém slova smyslu je prostě entita vztahů. A vlastně tento kostel byl okraden o vztahy, protože lidé kolem něho nežijí, takže v tomto smyslu je to vlastně stavba taková jako polomrtvá, musí neustále s velkým vypětím křísit k životu. A to není jenom záležitost zase duchovní, ale pod námi vlastně jsou sklepy, které se neustále zaplavují vodou. A tady jedou čerpadla 24/7, už prostě od začátku těch, 20-30 let. To znamená, že to je i ten důvod, nebo jeden z těch důvodů, proč ten kostel už nepatří nám, protože my jako církev bychom to nedokázali utáhnout. Takže je to velice smíšený pocit a především je mi líto, že jsem nezažil Starý most, který určitě nebyl nějak jako ideální nebo idealistický, ale bylo to prostě středověké královské město a hlavně tam žili lidé v těch staletí budovaných vztazích. Já mám naštěstí vztah k umění, k architektuře a i kdyby ten kostel byl úplně holý, nebyla tu žádná výzdoba, tak ta architektura je nádherná. Ne náhodou nám to připomíná Vladislavský sál, je to vlastně ta vladislavská gotika a je to vlastně nesmírně jasné svědectví o bohatství těch měšťanů. A když čteme historii, tak oni na to desetiletí sbírali, čili jim za to stálo opravdu se jako uskrovňovat po celé generace, aby si mohli postavit tento kostel. Takže to mě nepřestane fascinovat. V tom smyslu před mými zraky samotnými je ten kostel zachráněn. No a pak je tady spousta krásných, ať původních nebo odinut přivezených uměleckých děl. A já mám hrozně rád, asi jsem v tom dítě svého kraje nebo své země, tu symbiozu gotiky a baroka. Baroko jakoby tu gotiku zabydlí. A tady je té gotiky víc, třeba tady za námi je nádherný tabernákl, kde je zobrazeno vlastně nejen ty novozákonní výjevy, ale je tam také zobrazen tábor Izraelitů, je tam vlastně had na poušti vyvýšený, je tam mana, to se málo kdy vidí a vlastně to zase ukazuje na nějaké jiné aspekty té naší víry. Takže prostě všechno dohromady ukazuje právě na to svědectví té víry i na ten originální pohled na tu jednu společnou víru a to mě samozřejmě vždycky obohacuje. No ale na druhou stranu prostě je to takové muzeum, které se občas stane kostelem a to mě musí nějak jako zasáhnout spíš s lítostí. Na druhou stranu jsem vděčný všem, kteří se o toto místo starají a že vlastně to je rarita, na kterou se jezdí dívat lidé z celého světa, tak to potřebuje nějakou jako péči a ta tu je. No a pak se může stát to, co je vlastně v úvodních pasážích toho slavného již seriálu Vždycky most, že teda si pan farář jde koupit lístek, aby vstoupil. Jo, prostě je to jeden z těch kostelů, kde když jdete se normálně podívat nebo nejdete sem za tou bohoslužbou, tak prostě se musí zaplatit. Tak jsou to takové opravdu pocity, ale já se snažím, aby převážila vděčnost, protože to, že to tady stojí, je skvělé. Je tu vidět určitá vyloučenost, jenom si představte, že máte život spojený s určitými konturami, jsou to vlastně tváře našich blízkých a je to ta krajina. A tady co se stalo? No tak nejdřív byli vysídleni němečtí obyvatelé, potom sem přišli Češi, pak museli ty Češi zase to opustit a místo těch důvěrně známých uliček a náměstí, tak najednou tady je jáma v zemi.
Takže vlastně je to taková dvojitá ztráta identity a to samozřejmě na lidech zanechá svoji stopu. Na druhou stranu, když mluvím s lidmi tady, farníky místními, tak říkají, že v tom Starém Mostě žít bylo jako náročné, že třeba zatopit si, že opravdu tam jako často nebylo ústřední topení a tak dále. To samozřejmě dneska 30 let po sametové revoluci, no 35, by to vypadalo jinak. Určitě by to bylo možná tak turistické město, jako je Český Krumlov, co já vím, ale tehdy oni si opravdu polepšili. Dostali se do domu, kde se topilo, kde byl jako na svou dobu luxus, pohodlí, takže je to takové nejednoznačné všechno. Já bych rád popřál Mostečanům a tady obyvatelům okolí, aby se tu cítili doma a aby vlastně to, co je třeba těžké pro to město, je to určitá rána, která se bude po generace hojit, to, že to město vlastně není a je někde jinde, i ty různé rány, které tady zasadila historie těm takzvaným Sudetům, tomu pohraničí, tak přeju, aby stále více se tu cítili doma a aby věděli, že sice žít v nějakých konkrétních konturách nebo krásné architektuře je jedna věc, ale že důležité je mít dobré vztahy, protože jak Boží království, tak to město Boží, o kterém mluví Augustin, to není stavba, ale to jsou právě ty lidské vztahy, které nás drží pohromadě, uspořádané a láskyplné. Tak to přeju Mostečanům a katolíkům zvlášť, protože my se musíme postavit na vlastní nohy, abychom mohli vlévat naději těm druhým. Budu, přátelé, rád, když budete sledovat moje videa, těším se na vaše reakce, na komentáře, lajky a na shledanou u dalšího videa.